Já vás všechny zdravím u nového videa. Dneska si rozebereme rostlinné proteiny a jak prodejci využívají naší neznalosti. Ale proč tohleto video točím? Je to z toho důvodu, že v dnešní době všude máme high protein. Ale když se potom koukneme na etiketu, tak často vydáme hrachový protein, rýžový protein nebo nějaký takovýhle alternativy. Často se mi teďka taky stává, že když někdo chce ušetřit na servátkovém proteinu, tak se koukne na internet a najde tam alternativu, například hrachový nebo konopný. Takže se ho v dobré víře koupí. Občas ty proteiny mají dokonce i vyšší podíl bílkovin než klasická syrovátka. Myslí si, že to je pro ně to nejlepší, ale přitom do těla dostávají mnohem méně bílkovin, než očekávají. Abych byl naprosto upřímný, tak cena servátkového proteinu drasticky vystřelila nahoru a v dnešní době se vyplatí spíš si koupit nějaký tvaroh a gram bílkoviny vyjde mnohem levněji, ale zase je mnohem jednodušší sníst nějakých 60-90 gramů proteinu v syrovátkovém proteinu, kde vypiju shake, než sníst například 750 gramů tvarohu. Ale abychom se dostali k problému, který chci řešit. Často si lidi kupují rostlinné proteiny, jako je například rýžový, konopný, dýňový a tak dále, kde je poměrně vysoký obsah bílkovin, ale dále už se nikdo nezajímá o to, jaká je reálná využitelnost tohoto proteinu, nebo jaký například má aminokyseliny ten protein. A proč to zmiňuji? No, z toho důvodu, že abychom dostali své komplexní protein, tak musí mít určitý spektrum aminokyselin. U proteinů je důležitý pojem EAA, což jsou esenciální aminokyseliny. Abychom do těla dostali komplexní bílkovinu, tak daný protein musí mít určitý spektrum těchto aminokyselin. U luštěnin, jako je čočka, fazole, hrách, se bavíme o L-metioninu a L-cysteinu. U obilovin, jako je například rýže nebo pšenice, tak je to zase L-lizin. U semena ořechů, jako je například slunečnice, dýně, tak je zase limitující L-lizin. Abych byl konkrétní, tak vám řeknu biologické dostupnosti jednotlivých proteinů. Hrachový protein, který je poměrně levný, přesto se používá i v potravinářství, tak má skóre 82 až 89%, což je poměrně dobrý skóre, ale v zápětí máme rýžový protein, který má procent 40 až 50. Tak a co se často dělá, tak jakmile máme limitující aminokyselinu u luštěnin a obilovin, každá je jiná, tak se právě smíchají ty dva proteiny a jejich biologická dostupnost by měla být ideální. Nebo co ještě můžeme najít, tak pokud máme hrachový protein, tak ho výrobci obohacují o L-metionin, aby právě jeho dostupnost byla vyšší. Výjimkou je sojový protein, který má úžasnou biologickou dostupnost, jelikož mu žádná aminokyselina nechybí. Ale v čem nám výrobci lžou, nebo kde využívají naší neznalosti? Není to o tom, že by nějaká surovina nebyla uvedena na etiketě. Pokud máme hrachový protein obohacený o rýžový protein, tak tam vždycky tyhle dvě suroviny musíme najít. Ale využívají naší neznalosti. Hodnota, která určuje výši bílkovin na etiketě, není samotná směs, například rýžový protein, ale aminokyseliny. Tak dostáváme se právě k tomu problému. Jelikož se všichni snaží šetřit, ale zároveň se na syrovátky jde raketově nahoru, tak výrobci i prodejci se snaží ušetřit. A jak to udělají? Vezmou klasický syrovátkový protein a ten fortifikují nebo obohatí o nějakou aminokyselinu. Často to je například leucin a často se argumentuje tím, že například aktivuje mTOR nebo zrychluje regeneraci, ale není to ten primární důvod, proč to tam ty výrobci nebo prodejci chtějí. Je to z toho důvodu, že právě ta aminokyselina, kterou tam přidáme, nám zvýší obsah bílkovin na etiketě. Co mi třeba napadá, tak se můžete podívat na nějakou kolagenní směs, kterou máte doma, a pokud je tam uveden obsah bílkovin, tak opět prodejce zneužívá naší neznalosti, jelikož kolagen není komplexní, chybí mu velké množství aminokyselin a není to tedy komplexní bílkovina. Tak a jak tohoto teda řešit, abychom do sebe dostávali opravdu komplexní bílkoviny a dávali tělu to, co chce? Tak, například pro vegany, tak určitě koukat po směsích a nebrat si jednotlivý proteiny. Výjimka je soja, takže hrachovej s rýžovým, pokud to dokážete vypít. Pokud ne, tak bych se určitě kouknul na soju, jelikož má skvělou biodostupnost, nezvyšuje estrogen, ale pokud vám chutná zrovna váš protein, například ten konopný, tak musíte počítat s tím, že musíte vypít víc proteinu, abyste dostali tu dávku, kterou chcete. Ale pokud nemáte žádný omezení, nejste vegan, vegetarián, tak bych upřímně doporučil klasickou syrovátku, která má skvělou biologickou dostupnost, ale pokud se snažíte šetřit, tak bych si dával jednou za čas, ale spíš bych se zaměřil na mléčné produkty nebo maso, kde ta dostupnost je dokonalá, spektrum je dokonalý a nemáte tím co zkazit. Ještě jedna message, kterou by tohleto video mělo přinést, pokud uvidíte tvrzení high protein,
tak si vždycky koukněte na to, jaký protein daná potravina obsahuje. A pokud máte nějaký zajímavý příklad, určitě mi to napište dolů do komentářů, protože abych třeba já sám něco sdílel, tak viděl jsem nějakýho makového šneka s hrachovým proteinem a byl označený jako high protein, což je naprostá blbost, nebo neobsahuje to tolik bílkovin, jako je reálně na té etiketě. Já vám děkuju, že jste tohleto video dokoukali až sem, snad vám tohleto video něco přineslo a přestanete šetřit na rostlinných proteinech. Mějte se krásně a zase v dalšího videa.